Šek! Šek! Dobrá, musí to zmáknout v rychlosti. Už známe tady ty. Vlez tam do toho. Pau, jsme v pubu. Wow. Rašpí. Hej! Zase musím tady prostírat. Šek! A ani prostřít nemůžu. Já to v sklo mám vyhodit vlastně ven. Proč se mi to neuložilo? Co ty jeden dětku, chceš si zahrát na harmoniku? Jsi nikdy neviděl husu ty troubo? Jo, a já mu podělám teďka čapici. Jde to? Jde to! Je! Yeah! To jsme minule neudělali! Čapice zdarma! Čapice zdarma! Jdeme tady získat květinku, když už jsem tu, jo? Květinka! Husička! Kytka je má, kytka je má. Ej, kytka, ten mám teďka, já odnáším ho do zále. Prostě někam pryč. Tak, nice. Tady si připravím to sklo kvalitně. Ne, ona teďka najde ten můj stav. Ona našla ten stav. To prčic. Ne, vrať to, to je moje. Jsem tady pepř. Jo, taky hodím sem. A teďka musím jít pro tu svíčku, než mi to odnesla. A už mi to odnesla. Bude mít prostíráníčko. Jo, a je prostřeno, baby. Nice. No, husa! V restauraci! Zdráme, ještě jedna huso. Nice, dokázal jsem to. Got this. A new list to do. Good. Da prčic. Tuhlečku určitě musím hodit ven. Určitě musím hodit ven, to je přece jasný. Když ji nechám plout, tak to bude to nejlepší pro tuhlečku, co se může dít. Pojďme dělat teďka secret věci. Secret to do list. Trubo. Takže dáme a pane, vítejte zpátky. Zpátky USA game. Jo, musel jsem plnit úkoly, který jsem předtím udělal, protože se mi neuložili savey, to jistě víte, Honza to tak hezky se stříhal. Jest to usak všechno, tak tě zapiju. No a teďka děláme secret. Secret to do listy. A já si myslím, že jeden ze secretů bude hodit tady tu super loďku do vody, aby plula. Jasně, že jo. Nádhera. A nemám za to splněný úkol. Prčic. Takže to nebyl jeden z těch secretů, co jsem si myslel. Ne! Já jsem to tady neotevřel, jsem vůl. Já jsem to prostě minule otevřel, jo, a teďka prostě. Hele, všechny, že to se jí v čudu. Tak já jsem tady tu loďku a dáme ji někam jinam. Nín. Hodíme ji do studny. Tomu budu říkat, to je potopený Titanic, baby. Dělej, prostě to tam, prostě tam tu loďku, prostě tam loďku. Nic, tam není voda, pojďte nám hodit minci. Přeju si zpátky loďku. Blbá studna. Počkat, musím dodělat ještě tady ty chujoviny, co jsem tady měl. Což je, to mám jenom zničit tady to a hodit ten vykývol. Tam to známe, to musím taky rychle. Rychle, chcete svoji značku, co? O, pro ní běžte, pane, jen si pro ní běžte. Troubo, už ani uhlídat dveře neumíš. Bábo, uhněte mi sesty. A husa je tam. Husa to tady pěkně rašla. Tak, vytáhneme rajčátka. Aby to tady mohl podrtit ten dědek. Kde jste vy, dětku? Hraje šipky? Hraje šipky ten vocas? Hraje šipky. Pojďme ho vyndat, jak svině. Nice. Dobré, splněno. To jsme chtěli. What? Teď to tam... Najednou prostě ta bout splnila ten úkol. Tak, co teďka? Co jsem to chtěl udělat? Jo, na toho hajzla hodit. Kýbl. To jsme už jednou udělali a udělám to znova. A husa je v restauraci, no prčec! Musím ji vyhodit, musíme ji dostat pryč. Ne, husička chce být v restauraci, husička v restauraci. Hele, koukej, já to tady rašnu jako prase. Pojď. Jsem tady na druhé straně jsem, no jenom pojď, ale rajčátka, to prčec. Vy si nesáhneš skrz ty dveře, pojď sem, boj. A viděl rajčátka a teďka bude muset uklízet. A jo, radši ukejte ty rajčátka, ale že bych dostal teďka 2-1 ranou. To rašování nejde. A paráda, dostali jsme vás opět. A co se to stalo, prostě rozmáčnu tady rajčata, udělám kečup, jo, kečup na zadku a asi radši. Tak jo, teďka jsme tam, kde jsme byli. Plus bonusovejma levelama, dámy a pánové, vítejte po třetí zpátky u nový husa game. Ano, už natáčím 30 minut a přitom jsem nepostoupil skoro nikam. Jo, teď mám všechno. Pozor, tady jedna věc. A hlavně, jak mám vědět, co mám dělat. Musím udělat nějaký super vylomeniny, aby ho to podělalo. Ale já už nevím teďka, co? Začni, nechcete si zaházet tady s panem dědulom? Pan dědula potřebuje parťáka. Ale pozor, máme teďka tady otevřený kontejner.
Co s otevřeným kontejnerem můžeme udělat, co? Co můžeme udělat s otevřeným kontejnerem? Já můžu utéct! Už se neutěku! Nice! Výborně! Výborně, jsme opět o kruček dál, dámy a pánové! Husa, kam se to pro teďka propašujeme vůbec? Kam to jdeme? Kam to losíme? Kam to jdeme? A! Kerám! Ta chvíle, hnusnoty tady. To je minimapa tohohle všeho? Utopit, ty vole! To se všude blili, dámy a pánové! To se všude dávno blili! Všechno to tady zničujem! Ah, nice! Ježiš, já tady likviduju tak tu zahrádku. Ano! Ano! Je krásná mapa celýho na... celý naší Husa game. To je divný. Tohle to je miniatura té miniatury. What? What? Hrad! Oh! Nádherný hradíček! Jak to zničím? Ježiš, já to můžu fakt zlikvidovat. Mňam! Mňam, hradík! Nádherný hradík! Oh, výborně! Já prostě se vloupám k někomu a jdu totálně zlikvidovat jeho mistrovské dílo. Ještě trochu! Zabr... Nice. Zvoneček. To jsem si vždycky přál. Husíčka si chce rád. Oj. Co je v to-do listu? Mám to vzít zase zpátky domů? Tady ten super zvonek? Když mi budeme všichni tak hrozně otravovat. Počkat, vezmeme to zpátky domů. Ne, pořád je to tady zamčený. To háje. Já jsem prostě tak otravená husa. Já jsem vlez do sousedství tady, abych ukradl zvonek a teďka se ho jdu odnést zpátky do toho křoví. Co to je? Zatracená husa! Ne! A všichni se jdou podívat, co se to děje. Všichni se jdou podívat! Ano! To je ta husa! Dej to zpátky! Ne, moje, dej mi to! Ty krávo, si myslíš, že to je tvoje? Dej to zpátky! Moje! Ne! Moje! Rychle! Zvonek! Zvonek, neberte mi ho! To je moje! Ty lidi chtějí pomáhat, aby mi sebrali můj zvoneček. To je krásný zvon. Zvon! Ona má zvon! God! Husa na útěku! Husa na útěku! Už tě nezastavíte! Nikdy! Je to můj zvon! Můj zvon! Doprčit! Ve slepý uličce jsem! Jsem ve slepý! Ne! Česká, vraťte to! No, na co tak vejíráš? Dej to sem! Můj zvon! Můj zvon! Sakra, tady je to zamčený. Oni to zamkli. Oni to všude zamkli, aby se tady ta husa nedostala zpátky. Mám zvon, ani s tím neuděláte! Nikdy! Ej, zvoneček! Hele, všecka, máš svůj vlastní zvon. Nech tenhle můj. Ten je můj. Jasně? Ha, neuděláš nic. Tak, jdu ti zlikvidovat ten šuplíček. Ha! Krásný zlatý zvoneček. Oh, nice. Raz, dva, tři, ražbí! Ne, můj zvoneček, ženská, moje. Nedostihla. Co ten starý páprda? Já on to tady zabarikádoval. On to konečně dodělal ten plot. Ta husa má zvon. Ale je na druhé straně ty trubo. Plot. Otevřený plot. Nezmůžeš nic. Přesně, nejde na tvým pozemku. Trubo. Ty nemůžeš udělat nic. Bude ti tady zvonit tady ta husa celý život. Dokaďte umřeš. Já musím okolo toho kýda. Okolo prodavačky s kýdem. Na co tak vyjíráte, paní? Chcete mi prodávat můj zvoneček? Doprčit, kolik vás tady je? Vás je tady nějak víc? Ne, doprčit, ve slepý! Počkat, pozor. Ne, paní! Dej to sem to koště, nebo tě sejmu! Co čuket? Ale ona mi chce prodávat! Ona mi chce prodávat můj zvoneček! Tak tu tuda nejeba. Takhle, ty vy prodáváte šer, co najdete, co? Ale co kdybyste si radši vyřídila, kdo vám podělal pohorek? No jo, radši se starý o svůj pohorek. Cesta ke zvonečku je volná. Papara, zvoneček! Cože ten kit mi chce taky... Zdrhej, vole, nebo tě sejmu! Zdrhej! Moc si nemyslím, vole. Jo, Míši, co tady děláš? Ty z toho brečíš. Ne, výborně, ta už to brzo vzdá, ale to taky daleko nedoběhne. Ježiš, Krista, Miši, nedej to. Co pane zahradník, kde jste? Kde jste, pane zahradník, dlouho jsme se neviděli. Tak seš hluchej, nebo co? Tady zvoním, vole, se zvonem a ty nic. Ano, jste zvědavý? Bude to brzo starý, vole. Tak já to tady obejdu. A zdrám! Ražby! Tak, rychle do vody. Tam on bude pomalej. Troubo.
Troubo! Vypadá to, že jsme blízko konce naší krásný husy game. Do prčic. Tohle nemůže být konec, tady tu jsme přišli a tady je to přece zamčený. Šek, jak se mám dostat zpátky na začátek, když tady je to zamčený. A pozor, pozor, tudyma jsme přišli kdysi. Fakt? No možná je? Možná je? Jo, tady tu bránu jsme totiž vyvrátili celou! Takže skoro to potrženo, zničili jsme několik vztahů, hrozně moc nádobíčka, krásných zahrad a nakonec jsme zlikvidovali jakousi celou mapu, podělali zvon a odnesli se ho zpátky do křoví. Počkat. Pausa podělává ty zvony už hrozně dlouho. To byla jedna z nejlepších sérií, co jsme kdysi natáčeli. To jsme kdy vůbec natáčeli, tohle to bylo tak very nice. Tohle jsem si hrozně užil. Já vám děkuji, že jste se sledovali tyto sérii. Kdybyste ji chtěli podpořit ještě zpětně, vyrábíme trička s husou, který ještě pořád nemám, protože oni se nějakou dobu budou dodávat. Každopádně najdete na smusashop.cz, kde si je můžete koupit. A já se s vámi loučím s této úžasnou a geniální sérií. Mějte se a doufám, že najdeme příště zase něco podobného. Zatím čus. Hráli v českém znění Jaromíra Husová, Patrik Husák, Šimon Husák, Jaromíra Husová a další. What? Máme novej to-do list? Máme novej to-do list, dámy a pánové. Husa Game bude pokračovat. Uvidíme se u příštího partu. Zatím čus.